adventu. Ráno nám advent v Oticích zahájil pan místostarosta a hned po něm vystoupily děti mateřské školy. Teď jsme na řadě my, děti základní školy, které vás taky přišli potěšit v tuto adventní neděli, abyste se vánočně naladili, taková atmosféra krásná a prohlídli si nádherně vyzdobený sál, který tady je. Děti si připravili pro vás takové krátké pásmo vánoční, tak jim držte palce, aby se jim to podařilo. Děkuji. Kouzelný podzim už vytáhl své poslední barevné trumfy. Mířivé barvy, kterými nás příroda udivovala, se pomalu vytrácejí pod bělostným pápěřím prvních sněhových vlček. Poznání, že dny jsou stále kratší a země se zahaluje do temného roucha dlouhých nocí, dává tušit příchodu bělostného období, zimy. Nastává čas, kdy skřelými prsty zapínáme i ten poslední knoflík na kabátě. Slovo advent znamená příchod. Příchod čeho nebo koho? Věřící lid se v tomto čase připravuje na příchod Spasitele. Adventní období trvá asi 4 týdny a vrcholí 24. prosince. Sníh se sype potichoučku, na dvůr na kočku. Sníh se sype jako cukr na mandlovou Vánočku. Začala dlouhá bílá noc, už je pár dní do Vánoc. Měřítkem adventní jsou 4 adventní neděle. Železná, bronzová, stříbrná a zlatá. V tomto čase má svátek několik významných svědců a je s nimi spojeno mnoho zvyků a pověr. 4. prosince svatá Barbora řekla se křesťanství a byla za to odsouzena k smrti. Cestou na popravu utrhla větvičku, která uprostřed země rozkvetla. Stala se světící a je jí zasvěceno mnoho kostelů, kaplí a zvonů. Po předvečer tohoto svátku chodí ženy a dívky v bílém, nesou větvičku a košík s dobrotami. Pro hodné děti, ale také metlu, kterou hrozí těm nehodným. Pozdrav Pán Bůh. Svatá Barborka vyhání dřevo ze dvorka. Na svatou Barboru sáně do dvora. O svaté Barboře leží vásník na dvoře. Dva mrazíci uličníci pod střechou si hráli, houpali se na rampolku, všemu se jen smáli. Tralali, tralala, všemu se jen smáli. Na okýnko nakreslili les a taky bránu, malovali, zapomněli, že les nemá bránu. Tralali, tralala, že les nemá bránu. Jedna hvězda utkala jim ze světýlkama šli. Dva mrazíci uličníci cestu zase našli. Tralali, tralala, cestu zase našli. Svatý Mikuláš opravdu žil, byl zbožný a dobrotivý. Stal se biskupem. Zbožný a příkladný život Mikuláše způsobil, že ho lidé začali uctívat a prohlásili ho za svatého. Pro jeho štědrost ho milovali a dodnes milují zvláště děti a v předvečer tohoto svátku, se těší na jeho štědré nadělování. Mikuláše vždy doprovází čert a anděl. Na svatého Mikuláše už je zima celá naše. Mikuláši, Mikuláši, sníh se na tvé vousy snáší, bílé vousy, bílý plášť, co pak pro nás máš? Vzduch je plný andělíčku, špití se a křídly šumí. Každý zpívá, koleduje krásně, jen jak anděl umí.
Není lepší na tom světě, jako čertům v pekle. Ve dne v noci přikládají, pěkně sedí v teple. Svatá Lucie od dětství byla velmi zbožná a celý život chtěla zasvětit jen Bohu. Protože se nechtěla vdát, byla vězněna, mučena a její život ukončil kárt. Stalo se to 13. prosince, protože v tu dobu byly Vánoce přede dveřmi. Stalo se tradicí, že ludsky v bílém chodili kontrolovat hospodyni, jak mají uklizeno. Ometali nejen kouty a vymetali prach, ale i všechno zlé, aby byly u všech Vánoce pokojné. Svatá Lucie noci ubije, ale dne nepřidá. Na svatou Lucii jasný den urodí se konopí a len. A jsou tady, přišli zase po roce. Kdo? No přece Vánoce, symbol lásky k blížnímu. Poslechněte, co se stalo v městě Betlémě. Děťátko se narodilo v chlévě na seně. Maminka ho nakrmila, do jesliček položila. Na obloze hvězdy svítí znovu po roce. Noc je tichá, sníh se třpítí. Šťastné Vánoce!
krátkého vystoupení. Doufejme, že se vás teda vánočně naladili, že se vám to líbilo, dětem se podařilo a přijde tady za mnou čert a andělíček, který za to, že děti udělali, dostanou dárek a Mikuláš, vlastně ještě Mikuláši, děti mám, ale tak, Mikuláš a tito tři předají dětem dárek, ale ještě než jim ho předají, tak bych vám chtěla všem poděkovat, že jste přišli. Chtěla bych vás informovat o tom, že za chvilinku začnou vánoční dílny, které mají děti zaplacené, budou tam v sáli vzadu. Pokud někdo máte čas, tak klidně to odložte za chvilinku, ať se nám tam nenahrnou všechny děti najednou, stačí tak, když budou chodit průběžně. No a protože před Vánoci se mají dělat taky dobré skutky a my ve škole tady tohle děláváme, tak bych vás chtěla poprosit, pokud teda budete s tím souhlasit, fond SIDUS, který se stará o nemocné děti. Každý rok od nich bereme nějaké jejich dárkové předměty, které potom prodáváme a posíláme pro děti, které to potřebují. Malý zachránce knížečka s nálepkama za 40 korun a náramky za 35 korun se zvířátkem. Takže pokud budete chtít udělat dobrý skutek, tak potom